Kde si vysoko v horách je ukryto pohádkové bohatství. Zlatý poklad, který po staletí střeží Tonkavové před chamtivými bělochy. Vzpomínáte? Tak začíná příběh filmu Poklad na Stříbrném jezeře. Mohl se však klidně odehrát i ve Švýcarsku. Historie těžby nerostů v této alpské zemi se v mnohém podobá příběhům z westernů. Velkolepá krajina, divoká a liduprázdná, legendy o snadném zbohatnutí, naděje, podvod a zklamání. Podobně jako na divokém západě, touha po zlatě a bohatství lákala do švýcarských hor množství dobrodruhů. Vydejte se s námi v jejich stopách. Uvidíme slavné historické doly Švýcarska, ložiska olova, niklu a kobaltu. Vystoupáme vysoko do hor, ke štolám, kam jich staletí žádné cesty nevedou. Zlatý důl Goldenson, měděné doly Ursera, údolí minerálu Bintál, solné doly Bex, legendární olověný důl Koppenstein, kilometry štol na železo v hoře Gonzen, dávné doly u Ruenu či na Obersaxenu. Též štoly na termální vodu v Ďáblově kanionu v údolí Waldherens, rýžovací klajmy na zlato a platinu v údolí Turtmantal. Navštívíme ruiny skalních hradů, největší podzemní jezero Evropy, dutiny pod ledovcem Aleč. Opuštěné tunely v horách, které pamatují ještě poštovní dostavníky. Vydáme se zpátky proti proudu času, po stopách historie, ze které zůstaly jen pověsti a báje. Po dávných stezkách, přes prastaré mosty, doslova kolem padajících vod, kaňonem duchů, až ke Stříbrnému jezeru. Do říše mýtů, draků a víl. Nejenom o hledání zlata bude tento dokument. Pod švýcarskou krajinou se skrývá jiný podzemní svět. Stovky kilometrů důlních štol a vodních přivaděčů, podzemní lomy, dávné tunely, opuštěné chodby v horách. Mnohé z nich svou funkci již dávno neplní, ale zůstávají v krajině jako trvalá připomínka starých a slavných dob těžby nerostů a prvních podzemních staveb. Při jejich hledání jsme v letech 2014 až 2018 najezdili tisíce kilometrů autem, skoro westernovou krajinou, kde už téměř nic nepřipomíná dávné časy. Občas jsme cestovali i na lodích, nebo jsme vysokohorské průsmyky a tunely projeli vlakem a při svém pátrání se dostali až k Matterhornu. Prošli jsme některá zpřístupněná podzemí a potom se vydali až do vzdálených, zapomenutých a skoro nepřístupných míst v horách, kde dodnes zůstávají do kamene zapsané dávné příběhy švýcarského podzemí. CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, uvádí dokumentární film Švýcarským divokým západem.